Čo to zase je? Ahoj. Čau, Peťo. Jak se máš tento týden? Ty jo, dobrý, ale jako furt mě zvoní telefon. Jak jsi na tom ty? No víš co, telefonu spousta a mám takový pocit, že se ti lidi ptají pořád na to samé. A na ale co možná se to zdá na mě. A na co se tě ptají? Víš co, tak jestli je třeba vhodná doba k prodeji, kdy mají prodat. A já se jich většinou ptám, jestli chtějí prodávat anebo prodat. Oni nechápou ten rozdíl v tom. A tak nějak se pořád motáme kolem dokola. Hele, tak jako na tuhle otázku se mě ptá těch lidí fakt jako hodně. Úplně na tu samou prostě, jestli prodávat teďka, anebo prostě čekat. A když prodávat teďka, tak jak? Víš, jako prostě oni se ptají fakt jako furt na to samý dokola a já fakt přemýšlím, jak jim s tím pomoct. Co kdyby jsme jim jako o tom prodeji něco natočili a nějakým poradili? No já už jsem o tom taky přemýšlel. A víš co, prvně mě napadlo jako, že klasika, že uděláme e-book a budeme to mít nějakým způsobem z krku. Ale pak si říkám, čte vůbec dnešní generace. Čtou ty lidi, co se nás na to ptají. Ne, to je prostě samý Facebook, samý Instagram, samý TikTok a vem si, že nám za chvilku budou prodávat jako mladší lidi, než jsou já. Takže no, možná, tak... možná by bylo fajn jim to nějakým způsobem jako přizpůsobit. Co ty na to? Jo, já si taky myslím. Jako uvažoval jsem i o podcastech, ale já mám zase rád, když už já nemůžu ty lidi vidět, tak aby aspoň viděli oni mě. Hmm. Takže proto bych ty podcasty jakože trošku vyřadil. Ty se mi zdají takové už neosobní, víš? Mm-hmm. Tak proto bych volil nějaké takové akční, rychlé, krátké videa. A pojďme si říct třeba, na jaké ty otázky se nás často ptají. Aby jsme si to mohli připravit a dát jim ty informace opravdu v takovém stavu, jaký by oni byli schopni přijat od nás. Hele, já než jsem ti zavolala, tak jsem si ty otázky tady vypsala. A já si myslím, že budeš mít úplně podobný nebo stejný. Mám tady klasickou otázku o tom rozhodování o prodeji. Jestli teď, jestli prostě za 5 let, jo, jestli je vůbec důvod to prodávat, nebo si tu nemovitost můžu nechat a můžu to vyřešit nějak úplně jinak. Pak tady mám, co všechno budu k tomu prodeji potřebovat. Hodně se mě ptají ti, co uvažují o prodeji, co vlastně mají vyřídit, než vůbec se s někým spojí nebo než to prostě vrznou na internet. Pak je tady, s kým se o tom prodeji mají poradit. Jo, komu ho svěřit, v podstatě pokud opravdu potřebujou pomoc nás jako realitních makléřů, tak jak si vybrat toho správného? A do toho ti vstoupím, to je dobrá otázka. Kolikrát totiž slyším otázku, a jste vy ten správný makléř zrovna pro nás? Jo, takže s tím bychom jim taky mohli tak jako trošku pomoct. Jo. Že oni opravdu neví, pro koho se rozhodnout, projdou recenze na internetu, někdo jim sem tam ze známých řekne, tyjo, to si prodáš sám, však inzerát umíš dát, vyfotit si to taky vyfotíš. Taky s tímhle si myslím, že potřebuje spousta lidí pomoct. Jasně, aby narazili na toho správného parťáka, no. Tak, přesně tak. Pak se mě případně ptají, jak ta schůzka se mnou vlastně vypadá. Co po nich chcou, na co se jich ptám, jako jestli se mě mají bát, jo. Takže to bych jim možná taky nějakým způsobem přiblížila a vysvětlila. Pak tady mám focení nemovitosti, do toho prostě patří homestaging, video, prohlídka, všechno, jako jak mají třeba ten dům nachystat nebo takhle, aby nám tu práci nějakým způsobem nachystali nebo usnadnili. A trošku vstoupím, jestli můžu. Stalo se ti někdy, že by se ti třeba zeptali, a co je ten homestaging? No, jasně, to se stává furt, jako. Jo, to se mě taky už párkrát stalo a je to celkem jakože úsměvné, že je to mladší generace, než jsem já, tak přesto má s takovým anglickým slovíčkem trošku problém, no. Ale přiznejme si barvu, jako my jsme to taky neznali. No tak neznali, samozřejmě, že jsme to neznali, ale už to známe, už víme, o co jde a víme, jak to může pomoct při tom prodeji, no.
Jako dost teďka často ohledě na tady tuhle dobu vlastně, kdy jsme zavření nebo byli jsme zavření doma, tak se mě ptají, jaký výhody, nevýhody mají ty 3D skeny. Takže to bych možná taky jako dala jako úplně zvlášť téma. To určitě můžem. Já jenom myslím, můžu k tomu 3D skenu. Je to fajn, je to super, vidí to, ale přeci jenom není s náma jakoby online. Nemůže nám položit otázku, nemůžeme mu to mi vysvětlit. Může tam být spousta věcí, na které narazí, které mu nejsou jasné. A i když je dneska taková online doba, tak pořád ten 3D sken je takový trošku míň osobní, než ta prohlídka opravdu na tom místě samotné. A v tomhle já ti budu oponovat, já to umím udělat i, aby to bylo online. Aby ta prohlídka proběhla. Ale já neříkám, že ne. Jako, proč ne? Ale já jsem přece jenom ta starší generace a já mám rád, když s tím člověkem můžu být face to face. Prostě když ano, dneska si nemůžeme podat ruku, dobře, ta doba pomine, zase si budeme moc potřát s rukou, budeme si moc promluvit, budeme se moc jeden druhému otevřít, prostě bude to zase takové trošku jiné než v tom online světě. A to ti slibuju, že ti v tom videu, jak ho budeme chystat, tak řeknu, jak jsem to myslela. Pak se mě ptají, jakým způsobem mají inzerovat. Pokud se třeba teda rozhodnou pro prodej samostatně, že do toho půjdou sami, tak kam ten inzerát s tou nemovitostí v podstatě hodí, protože my ho dáváme klasika S-reality, České reality, nebo jak se to jmenuje, jo, prostě ty nejznámější realitní servery, ale oni se občas i ptají třeba, a proč to nemáme na těch serverech jako na vícero serverech, jo. Takže to bych jim taky nějakým způsobem asi zodpověděla. Co ty na to? Tak ještě můžu zkusit to dát více realitkám, můžu to mít na více realitních serverech s jinou cenou, což je úplně asi to, o co každému jde, ne? To bych možná taky udělala potom výhody, nevýhody všeho možného. Dokonce to tady mám i napsané, proč vlastně exkluzivně. No, jasný. Pak, když už teda sedím s těma prodávajícíma, tak se mě hodně ptají na to, jakým způsobem budou probíhat prohlídky. Nevím, jestli to máš stejně, ale předpokládám, že taky. Teďka jsem třeba mluvila nedávno s paní a ptala se mě, a to mě jako zavoláte a za hodinu dojdete s klientem, tak jsem jí ujišťovala, jako, že ne, že my to děláme trošku jinak, tak bych jim to chtěla nějakým způsobem i popsat. A pak tady na to navazuje další věc, jak to vlastně probíhá, když už máme toho kupce. Jo, to jsou věci, na které se lidi opravdu často ptají. Můžu potvrdit i ty prohlídky. A já jenom tomu musím říct, že nejenom my si vážíme svého času a vážíme si času našich klientů, to znamená dostatečně dopředu jim dáme všechno, všechno si naplánujeme i my. My řídíme svůj čas, nenecháváme si ho řídit, což je zase velký rozdíl a myslím si, že je to málo kdo ze samoprodejců je schopen tady takhle vlastně vůbec uvažovat a vůbec to takto udělat. Ale je to častý dotaz. A jak to bude a jak často nás budete s těma lidma tady obtěžovat. Jak často musím uklízet. Jasně, tak, jak často musím uklízet. Jak často musím toho psa dávat k sousedům. Já zase tam tak dobré vztahy nemám. Jako, jo. Jsou to přesně ty věci, na které narážíme asi všichni. Jako, to je hodně podobné. Tady tato otázka zaznívá hodně od kupujících, ale ptají se na to i prodávající. A to je vlastně, jak vypadá rezervace. Jak vypadá smlouva, jak vypadá postup, co se stane prostě, když já se náhodou rozhodnu, že to teďka prodat nemůžu, protože se mě během, já nevím, týdne toho prodeje změní situace, nebo když kupující nedostane hypotéku, co prostě bude. A oni to rádi ví dopředu. Takže tohle bych tady dala možná jako další. A pak je ten samotný průběh prodeje, co se prostě děje, kdy se chystají smlouvy, jak se chystají smlouvy, kdo je dělá a tak dále. Tak jasně, jsou to informace, které by měly dostat, i když spousta věcí jde vlastně za náma. Oni se de facto nestarají se vůbec o nic, ti prodávající, že? No to mají nás. Takže my je provedeme celým tím procesem od začátku do konce. Takže jo, ale ano, jsou to otázky, které dostáváme. A nakonec tady mám předání nemovitosti, přepis energií a daně. A to bude takový jako asi, co se týká třeba těch daní, takový jako nejnáročnější téma.
ale zase je dobrý, si myslím, aby ti prodávající i kupující prostě věděli, jakým způsobem, co potom řešit, až vlastně už mají tu nemovitost předanou, prodanou, mají peníze na účtě, ale tak samozřejmě tam ty jakoby povinnosti nekončí. My jim s tím samozřejmě můžeme pomoct, ale někdo si rád řeší věci sám, takže prostě na ty úřady půjde sám. Takže to bych jim jako zhrnula úplně jako poslední téma a myslím, že to máme jako nějakým způsobem nachystaný, no, tu strukturu. Jo, já bych ještě řekl, že jsem četl přednedávnem hodně zajímavý článek, kde bylo napsané velkým daně, 3 tečky a pak menším jak na ně s otazníkem, jo. což mě jako hodně, hodně pobavilo, jo, a psal to nějaký daňový poradce, takže kolikrát ani ten daňový poradce si není 100% jistý ve všem, co jakoby je čeká, takže si myslím, že i tady je potřeba, aby si ty lidi uvědomili, že nejsme všichni Ferda Mravenec, nevíme všichni všechno, neumíme všichni všechno a měli bychom si nechat poradit v těch věcech, které neumíme. Dobře, a já tě teďka normálně vystraším. Já se ti přiznám, že já jsem tady ten náš rozhovor natáčela. A tím pádem, že jsem ho natáčela, tak bych ho chtěla prostě pustit mezi lidi. A když už jsme teda tady takhle a víš o tom, že to prostě půjde mezi lidi, tak v jakém časovém intervalu všem slíbíme, že to prostě začneme jakože natáčet a pouštět ven? Seš za jednou týdně? Já mám rád výzvy, takže já jako klidně jednou týdně a zase nebudeme těm lidem asi jako nějakým způsobem mlžit, ale podobně dá se to natočit v jednom dnu a pak po týdnu pouštět, jako to je přeci velmi jednoduché. Ne, já bych chtěla, aby to bylo i prostě jako s časovýma změnama a tak dále, aby to fakt prostě bylo. Můžeme si říct, aby jsme teda byli důvěryhodní, tak budeme mít za sebou na poličce jeden z nás 2 hodiny a bude tam vidět čas prostě, kdy to natáčíme. Protože já se sem rád otevřený, tak prostě, když řekneme ano, bude to jednou týdně a vždycky ho dostanete ve středu, tak ho prostě dostanete ve středu a bude tam čas od středy do středy někdy v tom průběhu, kdy se nám to podaří natočit. Ok, jako já jsem pro. No, já taky. Prostě dejme si to takový jakýsi náš závazek těm našim klientům. Ale ještě mě tak jako napadá, kdo nás třeba teďka zrovna vidí jako poprvé, tak kdo jsme? Kdo seš? Co seš zač? Tak v prvé řadě jsem váš osobní realiťák. Všechno ostatní už závisí jenom od vás. Já jsem připravený se vám pověnovat, jsem připravený prodat vaši nemovitost, pomoct vám s nákupem nemovitosti, s investicí, prostě naprosto se vším, co se týká realit a nemovitostí. Po případě podhodí s čímkoliv jiným. No, tak aby jsme to jako nakonec... No, povídej. Teď si můžu představit ty? Jo, no, já, jako aby jsme to nakonec zhrnuli, tak já jsem vlastně Petrova kolegyně. Pracujeme v Remaxu, i když teda teďka nemáme na sebe jako žádný Remaxový barvy, jo, prostě bohužel, no tak jako doma vezmeme, co je první, co je ještě vyžehlený, jo. A pracujeme v Remaxu v Deltě, sídlo máme vlastně Břeclav, Hodonín, Slavkov, Kyjov, takže nás najdete v podstatě kdekoliv nebo kamkoliv za váma přijedeme. A jsme tu od toho, aby jsme vám pomohli v oblasti realit. Takže když budete mít cokoliv, budete se chtít zeptat, tak prostě berte telefony, já vám tady na sebe dávám a na Petra telefon, berte telefony, ptejte se. Třeba máte nějakou otázku, která nás nenapadla a kterou budeme moct potom dotočit. Takže za mě všechno. Já bych do toho ještě udělal úplně poslední malou vsuvku. Jak si vzpomněla, tak jsme vlastně Remax. A Remax nejsou jenom reality, Remax jsou i finance, takže pokud budete mít jakýkoliv dotaz, i co se týká hypoték, financí, jak teď, jak příště, jak minule, prostě neváhejte nás kontaktovat, my vás napojíme na naše kolegy z RX Financí, protože, jak už jsem říkal, nikdo není Ferda Mravenec a nikdo neumí všechno. Takže váš kontakt předáme našim kolegům. Vidíš, já bych na toho Jardu zase zapomněla. No, dobře, tak Peťo, já se s tebou teda asi už budu muset rozloučit, protože se mě vrací dítě z procházky.
Takže mě začnou zase povinnosti a dokud nebude školka, tak prostě jako budeme fungovat takhle nějak jako online. Jakmile to nějakým způsobem bude, tak se možná uvidíme i někde jako v přírodě naživo. Takže dobrý. Ahoj a ahoj všichni, kdo se vlastně na tohle video kouknul a jak říkám, kdyby vás napadla nějaká otázka, tak prostě volejte, pište, klidně nám to hoďte do komentáře, pokud nemáte rádi telefon. A my se pokusíme zodpovědět opravdu prostě všechno, co vás zajímá, aby jsme vám nějakým způsobem pomohli a připravili vás třeba do budoucna na to, když se budete rozhodovat o prodeji. A když budete chtít, tak vám i pomůžeme. Tak jo, tak se mějte všichni. Čau.